Prosím, povstaňte. Také vítám jejich rodiče, protože bez nich by tady naši noví Brňáčci nebyli. Poprosím o pár mých slov, rád, vizí do budoucna, co se tohoto školního roku týče, nejdříve pana ředitele, pana starostu a pana faráře, pana domácího. Děkuji. Tak, dobré dopoledne. Já vás také všichni srdečně vítám, určitě nejvíce ty naše nejmenší, pro kterých je to velký krok do života. Vítám ostatní žáky a věřím, že se těšili. Také vítám samozřejmě naše kolegy, kteří odpočívali a připravovali se na vydání síly do nového školního roku, vás všechny rodiče a taktéž všechny kolem. Každopádně čeká nás trošičku pevnější rok, než byly ty předchozí, a to z jednoho prostého důvodu. Máme nový školní řád a v tom školním řádu se píše, že žák nevyužívá jakákoliv mobilní zařízení vůbec ve škole. To znamená, vaším úkolem bude naučit se mobilní telefon ráno strčit do skřínky a odpoledne, až budete ze školy, si ho vezmete. Samozřejmě, co bude mezi tím, bude to, co bude pro vás nejtěžší, být bez toho zařízení. Každopádně, ale je to u prospěchu vám, učitelů, tak aby ta výuka byla kvalitnější, abyste byli soustředěnější a samozřejmě v té dnešní době vždycky, abyste si od těch zařízení odpočali. Dále nás čeká také to, že v letošním školním roce slavíme 100 let od založení školy, takže nás 4. listopadu čeká taková oslavička. Tímto vás všichni srdečně zvu a budu se těšit. No, dost bylo slov, vám malým tedy popřeju hodně síly, rodičům hodně trpělivosti a energie s vámi, protože to bude nejtěžší cesta, ale na konci v červnu budete umět číst a psát a to bude velký úspěch. Takže já děkuji za slovo a předám také panu starostovi. Tak krásné ráno. Taky bych vás chtěl pozdravit všechny, jak jste se tady shromáždili, hlavně ty nové, kteří se už určitě moc těší do té první třídy, to velký krok do života, velká změna, velký předěl, tak ať se vám to podaří, protože ten start je vždycky důležitý. Vám ostatním, kteří už pokračujete v těch dalších třídách, tak už jdete trošku do známého prostředí, tak ať se vám líbí, pan ředitel přes prázdniny začala spravovat střechu, tak věřím tomu, že nás tam moc neomezí a teď už by vám nemělo na té horní budově zatékat do těch tílen. Věříme, že nám to zastupitelstvo
taktéž pro vás, mladší, co chodíte na spodní budovu, se nám podařilo obnovit semafor, tak vás chci poprosit, abyste si to důsledně, pokud můžete, v zájmu vlastní bezpečnosti, opravdu vždycky to tlačítko zmáčkli, že občas nějaké děti vidím, že to ne vždycky udělají, ať prostě se vyhneme nějakému neštěstí. Hned z kraje, pokud ještě jsme takový třeba všichni trošku nesoustředění. U nás v Dubě je to takové vždycky horší s tím začátkem školního roku, protože většinou v průběhu jeho se koná ta hlavní ruská pouť, tak tentokrát máme velkou výhodu, že už je po ní, takže jsme si odpočali, vyřádili jsme se a teď už musíme do té práce a do toho, co nás čeká. Takže i pedagogickému sboru bych chtěl popřát pevné nervy, ale já myslím, že máme hodné děti, takže myslím, že to bude fungovat všechno výborně, jak to dobře zvládnete. No a se tady potom spokojeně za těch 10 měsíců potkáme a můžeme to zase hodnotit. Mně teda osobně připadá, že jsme to hodnotili před včerejškem, jak to strašně rychle vyletělo ty prázdniny. Takže ještě jednou přeji vám šťastný a úspěšný školní rok, který je teď na startu. Děkuji vám. Abyste tady s radostí hodili do té školy, poněvadž tady 5, 6, 8 hodin stravíte, to je půlka dne, tak to je důležité, abyste tam půlku dne stravili v radosti. A jediné, co se nepovede, tak tady bude Panna Marie na Vyšňaka, tak se nemusíte bát. Přijdete, všechno řekněte a bude to rozdělené. Ta bolest jde kříž. A kantorům taky přeji, především tou trpělivost, poněvadž výchova dětí mládeže, to je běh na dlouhou trať. To za půl roku, rok, ty ovoce ještě neuvidíme. Takže je potřeba tu trpělivost. A rodičům přeji především taky tu trpělivost, a aby spolupracovali s kantory, nastouhali jim, co jak vestal svoje děti. Poněvadž to je budoucnost naší obce, naší farnosti, takže abyste věděli, sestra Petra učí první stupeň náboženství, já mám další druhý stupeň, už 32 let učím náboženství nepřetržitě. Takže každému z vás přeji příjemný, radostný školní rok 2023-2024. Děkuji. Starší z vás, žáci, deváťáci, protože před nimi je velmi těžký rok, no nicméně i v tomto těžkém a obtížném, hlavně letném počínaje, novém školním roce, si deváťáci určitě najdou chvilku na to, aby potěšili, poradili, pohráli si právě s vámi děti, s malými prvňáčky. K vám mluvím, tady k vám v těch prvních řadách. Naše škola každoročně vítá nové prvňáčky a aby to pro ně nebylo tak těžké, tak jim jako dáreček dává k dispozici velkého žáka deváťáka. Ten se o vás bude tak trošku starat, bude si s vámi na různých akcích hrát, ty akce pro vás bude i pořádat. Ano, v souvislosti s tím bude spolupracovat s paní učitelkami třídními, a dostali jsme se k těm velmi důležitým osobám, děvčátka, dávejte pozor, ne, ale to přijde, věřím tomu. Tak, skončila jsem u paní učitele třídní, ráda bych vám je představila. První A povede paní učitelka Renata Tichá.
vás všichni pozdravila a první den povede paní učitelka Jitka Mlčochová. Tak zase jsme u toho slova těšení, tak já se zeptám tady těch děvčátek, oni stejně chtějí mluvit. Holky, těšili jste se? Jo. A na co hlavně? Novou prvňačku, a my jsme tomu velmi rádi, se stává.